Ahoj. Čau. Je tomu docela nedávno, co jsme recenzovali Amazfit GTS 2, pak jsme se pustili do Amazfit T-Rex Pro, no a pak jsme se pustili do retronářezu Amazfit Neo. Teď jsme se konečně dostali k takovému nabouchanému, levnému modelu, a to je Amazfit Bip U, které mě už papírově překopovaly tím, jak moc nabušené jsou. No fakt, mají výborný poměr cena výkon, velice moderní design, dlouhou výdrž baterie, no a přihodili ještě pulzní oximetr. Tak se na ně pojďme podívat pořádně. Když jsem poprvé s hodinkami přišel domů a měl jsem je na zápěstí, tak z mojí přítelkyně vylezlo něco ve stylu, co je to za proboha, co je to za plasťák. Nicméně spousta lidí a možná i vy, co se takhle díváte na tuto recenzi, tak si neuvědomuje, že se bavíme o hodinkách, které neatakují ani cenovku 15 stovek. Takže si myslím, že právě zpracování je to, co udělalo s Amazfit Bip U, nebo co udělalo takovou cenovku Amazfit Bip U. No rozhodně na to, jaký měli budget, docela nízký budget, tak ty hodinky jsou vážně úžasné. Pouzdro je teda tvořeno z plastu a volí takové, no já bych řekl, že to spíš čtverec než obdélník, a volí samozřejmě moderně zaoblené hrany a taky moderně zaoblený displej. Amazfit vlastně v případě těchto hodinek vsadil na čirý minimalismus, který je vlastně doplněn pouze o jeden prvek, který je tam potom logo Amazfitu. Osobně teda musím říct, že na to, jaký tam byl teda ten budget, jak si říkal, tak hodinky se mi líbí. Myslím si, že Amazfit to vybrusil docela dobře a nosili se mi na ruce taky dobře. Abyste měli o trošku jednodušší vybírání, tak Bip U se dělá jenom ve třech barevných variantách, a to v černé, zelené a růžové. Co já musím říct, tak vlastně Bip U mě obecně zaujalo velice designem do té doby, než jsem se podíval trošku blížším okem, co znamená, že jsem tam potom víceméně rozpoznal celý proces výroby, protože no celé ty hodinky prostě lemují takové spoje, jak kde vidět, jak přiškvařovali jednu část plastu k tomu druhému, takže vlastně po obvodu potom vidíme takový spojovací lem, vlastně po celém obvodu hodinek, a poté, když se třeba podíváme i na nožky těch hodinek, tam přesně jako vidím, jak tam zase přiškvařovali ty nožky k tomu pouzdru, takže ty hodinky vypadají fakt hodně dobře a samozřejmě tam potom ale jdou vidět ty procesy té výroby, což mě trošičku zklamalo. Na druhou stranu to docela chápu, protože zase se bavíme o cenovce, která je, no, co si mi nepoví, je to prostě pár jako asi 15 komenských, ano. Takže chápu to zase na druhou stranu. Mně se to docela líbí, i ty tvary, je to zase o něco trošku jiného, když to tam vidíte, jak je to secvakané, no a mohlo by to přijít úplně rozestavěné, jak skříň z IKEA, a mohli byste si to složit taky, že jo? Co ještě musím dodat, teď už se bavíme o těch nedostacích, tak já jakožto detailista jsem si ještě všiml, že teda tlačítko ovládací si tak trošku má tendenci vyklad, ale zase a opět, chápu to, cenovka je jaká je. Na čem rozhodně Amazfit docela ušetřil, byl rozhodně silikonový řemínek, protože víte co, já vám to musím ukázat, mě se to strašně líbí. On je tak podajný, že to není ani snad možné, takže možná taková fajn hračka pro někoho, ale bál bych se, že se teda přetrhne za chviličku, ale kdo ví. Vlastně mám stejné obavy, mám trošku strach, že zub času potom ukáže vlastně to, že ten řemínek není úplně nejkvalitnější, ale zase nic, co by se nedalo vyřešit, koupí potom nového třeba na AliExpressu nebo kdekoliv jinde. Co ale musím ještě dodat, co mě potěšilo, ať furt nejsem ten, co tady neustále haše špínu, tak na to, jakkoliv hodinky stojí, tak mě rozhodně potěšila přítomnost rychlosti žek neboli systému Quick Release, což znamená, že nepotřebujete vlastně žádné nástroje k tomu, abyste během dne vyměnili řemínek a postačíte si třeba i s nehtem. Co se mi rozhodně líbí, tak jsou střízlivé rozměry tohoto modelu, protože na denní bázi rozměry 40,9, kolik to bylo? 40,9, 35,5 a 11,4 jsou opravdu fajn rozměry na denní bázi. Kamo, ty to celou dobu trénuješ a stejně to přečteš. Ale rozměry to jsou fakt takové fajn, protože sednou jak ženě, tak třeba mě, taky dobře takové tak, trošku ženě. Tak ženě. Ale i na chlapovi ty hodinky nevypadají nějaké úplně malé. Jo, třeba. Co mě ještě určitě potěšilo, tak je váha, kterou si pamatuju, to bylo 31 gramů, takže hodinky potom jako fakt během dne nevadí. Což je taky super, tak vlastně ty hodinky tím, že mají tak střízlivé rozměry, tak se vlezou taky třeba i pod ruka. Takže pokud budete mít na sobě košile a nechcete, aby ty hodinky vyloženě lezly ven, tak je prostě můžete schovat. Ale pokud bude pršet, tak je nemusíte schovávat pod bundu, protože potom mají vodiornost do 50 metrů, což znamená, že s nima můžete třeba i plavat. První, co mi přijde na mysl, když se řekne Amazfit, tak je rozhodně displej, protože nemůžeme jim upřít, že displeje prostě fakt umí. Jsou nádherné a neviděl jsem asi hezčí displeje.
Tento displej je teda TFT s šířkou 1,43 palcům a rozlišení 320 na 302 pixelů. Například Garmin Venu má úplně stejný displej, ale není tak krásný jak tady tento displej. Ale oba dva modely najdete rozhodně tady dole v popisku. Jenom teda, jestli můžu dodat, tak to je Venu SQ, protože Venu používá právě AMOLED, tak Venu SQ používá TFT displej. Já jsem tak trošku detailista, ale... Je to tak. Jsou to prostě dva různé modely, omlouvám se. Ne, tohle je důležité. Ne, co ještě chci dodat, což mi přijde takovým jako taková novinka, kterou vyloženě jsem to viděl primárně u Amazfitu, tak vlastně svoje modely poté ještě pokrývají ten displej vlastně DLC úpravou, která potom trošku zamezuje otiskům, takovým těm nežádaným otiskům, protože všichni to známe, když třeba používáte telefon během dne nebo hodinky a potom zasvítí sluníčko a vy uvidíte všechny ty patlance, které se tam nazbírali za celý den, tak není to úplně příjemný pohled, takže ta DLC úprava potom trošku zamezuje, aby tam ty otisky zůstávaly. Co ještě chci dodat, tak si myslím, že nejen, že ty hodinky používají fakt hodně dobrý displej, ale také to ještě potrhují tím, že tam mají fakt pěkné čísla. Najdeme ji tam, myslím, asi zhruba 50, z toho jsou některé dokonce i animované a musím říct, že potom, když tam dáte třeba, myslím, že v tom výchozí číselník je tam potom s tou zeměkoulí a v kombinaci s tím celým černým pouzdrem a černým displejem okolo, nebo černým teda rámečkem okolo, tak to potom vypadá jako fakt luxusně. Takže Amazfit a displeje luxus. Snímačová výbava je tady vážně slušná. Najdeme zde akcelerometr, gyroskop, snímač tepové frekvence, no a také pulzní oximetr měřící okysličení krve. A to je záležitost, si myslím, docela dražších hodinek. No nebo potom taky náramků, které jsou levnější. Ale byla to záležitost dražších hodinek. Ale není to. Když se ocitnete na hlavní obrazovce, tak potažením prstu nahoru zobrazíte vaše notifikace z telefonu a potažením prstu dolů zobrazíte takové ovládací centrum, kde najdete například nerušit, nastavení a tak dále. Oba tyto pohyby nejsou úplně, no jsou kostrbaté, co si budeme, ale já jim to promím, za takovou cenu je to furt paráda. Musím říct, že z nějakého důvodu pohyby nahoru a dolů jsou o něco méně plynulejší než pohyby doleva a doprava, protože když potom listujete vlastně hodinkami doleva a doprava, tak zobrazujete widgety. Vlastně když si to vezmeme doleva, tak tam je potom ovládání hudby, poté tam máte kondiční skóre PAI, počasí, údaje o vašem okysličení krve, poté také údaje o tepové frekvenci a také přehled vašeho dne, kde vlastně je výčet toho, kolik jste ušli kroků, jako máte ušlou vzdálenost, kolik máte spálených kalorií a podobně. Vše ostatní se poté odehrává v menu, které otevřeme stiskem tlačítka. Všude jinde mimo hlavní obrazovku, pokud stisknete tlačítko, tak vlastně funguje jako zpět. Pokud stisknete tlačítko o něco déle, tak otevřete výběr sportovních aktivit a pokud ho podržíte zhruba 7 vteřin, tak tím hodinky máte možnost vypnout. Pojďme se podívat, co teda hodinky BPU umí. V základu umí teda měřit kroky, kdy si můžete nastavit i svůj denní cíl, ukážou vám, jak dlouho jste trávili denně nějakou aktivitou a také samozřejmě můžete vidět kalorii a počet ušlých kroků nebo spíš jakože kilometry ujděné za den. Můžete vidět kalorii, ale jenom jednu. Co dále hodinky sledují, tak je samozřejmě tepová frekvence, kdy nejnižší možná frekvence měření je poté jednu minutu, co znamená, že každou minutu vás hodinky změří. Co se týče pulzního oximetru, tam je potom měření pouze manuální, takže musíte vyloženě najít do widgetu pulzní oximetr, tam spustit manuální měření a hodinky vám potom prozradí, jaké máte okysličení krve. Obě tyto hodnoty poté zobrazí v grafu a co se týče tepovky, tak vám také řeknu, jakou máte průměrnou klidovou tepovou frekvenci a také to všechno vlastně zvýrazní v nějakém grafu. Poté hodinky umí také měřit stres, kdy nejmenší nebo nejvyšší možná frekvence měření je 5 minut. To si vlastně musíte nastavit přímo v aplikaci, kde se to nazývá jako celodenní monitorování tlaku, což mi teda trošku spíše evokuje barometr, po případě potom jsem si říkal, tyjo, ty hodinky umí změřit i krevní tlak. Neumí. Takže je to vlastně nastavení potom celodenní měření tlaku, je poté celodenní nastavení měření stresu. No a když jdete v noci spát, tak si nemusíte hodinky sundávat, protože hodinky měří i spánek a změří také REM fázi, což je docela fajn, takže já si myslím, že celodenní fitness parťák. No a opomněli jsme dodat, že hodinky mají také dýchací cvičení a pro naše něžné pohlaví mají také sledování menstruačního cyklu. Tak určitě si říkáte, jestli BPU umí měřit nějaké sportovní aktivity. Rozhodně umí a abychom o tom nekecali jenom tak ze studia, tak Dominik je šel otestovat ven. Ahoj, já jsem takový vyběhl z Amazfit BPU, je hrozné vedro, tak jsem se rozhodl poprvé v tomto roce na háča. Fakt bylo strašné vedro. No a teď k hodinkám. Jak jsem vyběhl, tak mi opravdu překvapila vlastně rychlost připojení GPSky.
vlastně obvykle to trvá třeba i v řádu 10 vteřin a není to jenom, řekněme, náležitost levnějších modelů, ale třeba i dražší, jako třeba Fenixu. Kolikrát se mi stalo, že jsem vylezl ven a Fenixy se připojovaly třeba 10 vteřin, 15. A musím říct, že Amazfit VPU vylezl jsem a fakt během vteřiny GPSka připojená. Nicméně, tam to asi tak skončilo, to dobré s tou GPSkou, protože jsem vyběhl opravdu rychlé tempo. Řekl bych jako tnepíčko fakt 4.30, prostě byl jsem nabušený, říkal jsem si jo, poběžím pořádně. A pak proběhnu o moji jakoby část, kdy vždycky vím, že mi blikne 1 km a hodinky nic. Tak jsem běžel dál a dál. Byl jsem asi o kilometr dál, než mi normálně bliká, že už mám uběhnutý 1 km a hodinky teprve blikly, že mám 1 km a naskočilo mi nějaké tempo 7 minut a 20 vteřin. Takže to mě docela překvapilo, budu to ještě ověřovat, ale řekněme, že ta GPSka nefunguje úplně tak, jak by měla. Nicméně ke sportovním aktivitám, výběr je tam fakt hodně široký, je tam přes 60 sportovních aktivit, včetně běhu, včetně chůze, cyklistiky, tak tam jedeme taky takové perličky, jako třeba lukostřelba, popřípadě potom náš oblíbený kriket. Co ještě dále? Na jedno datové pole se vlastně zobrazují, nebo na jednu obrazovku se teda zobrazují 4 datová pole, co znamená, že tam mám vlastně stopky, vzdálenost, tempo a tepovku. A potom vlastně na další obrazovce se mi potom zobrazuje průměrná kadence. Mám tam vlastně veškeré takové ty doplňkové údaje. Co mě ale opravdu hodně překvapilo, tak vlastně hodinky jsou schopné vytvořit diagram tepovky i tempa v reálném čase. Takže když běžím, tak jsem prostě schopný se a začíná pršet. Vlastně když běžím, tak hodinky jsou schopné vlastně si sami vytvořit nějakým způsobem už ten graf v tom reálném čase, to mi velice, velice udělalo radost. No nic, tak já běžím, protože už se nade mnou blízka a za chvilku asi bude pršet, tak se mějte hezky a vrátíme se zpátky do studia, tak jako v televizi, že ano, čau čau. Co se týče chytrých funkcí, tak rozhodně doceníte notifikace z telefonu, poté ovládání hudby z telefonu, opět. Pak samozřejmě stopky, když vaříte vajíčko na hniličko, popřípadě potom odpočítávací stopky, které možná na to vajíčko na hniličko jsou ještě o trošku lepší. A co rozhodně také doceníte, tak je počasí. A k tomu počasí mám nějaký takový jako dodatek, tak se můžete rovnou podívat. Když jdeme později v této recenzi, budu říkat, že hodinky Amazfit BPU mají počasí. Taková rada. Používejte ho. Kromě toho, co už říkal Dominik z chytrých funkcí, tak mají také Pomodoro Tracker, který teda neměří, jak rychle rostou rajčata, což mě trošku mrzí, ale pomáhá to teda při studiu lidem. Mají také světové časy a mají také možnost dálkové spouště fotoaparátu z hodinek, což je docela fajn. A mimochodem, funguje to i na iOSu, opět zkoušeno. To jsem mimochodem říkal už v naší recenzi na Mi Band 6, tak pokud se chcete mrknout, tak rozhodně necháme dole v popisku odkaz. Za mě osobně se jedná o jedny z nejlepších chytrých levných hodinek, protože ty hodinky fakt stojí pod 1500 a musím říct, že s tou senzorovou výbavou, kterou mají například ten pulzní oximetr, je docela nevídaná záležitost takové cenové kategorii, takže za mě rozhodně perfektní kousek, pokud hledáte něco, do čeho nechcete investovat moc peněz, chcete zjistit, jestli vám prostě vyhovují chytré hodinky, tak rozhodně Amazfit BPU v tom docela schůdná cesta, protože ty hodinky mají docela fajn design, vydrží 9 dní, což mám odzkoušené, že reálně to fakt vydrží. Ano, může trošku chybět ta GPS, která se potom nachází pouze v modelu Amazfit BPU Pro, ale zase není to nic na škodu, protože ty hodinky nejsou úplně určené na sportování, tak proč ne? Za mě ty hodinky jsou super, protože fakt poměr cena výkon je parádní a teď budu trošku detailista já, když řeknu, že se mi velice líbí, že u sportu si můžete vlastně změnit datová pole přímo v hodinkách, což nebývá úplně standardem u takovýchhle hodinek a za mě je to paráda, protože já si třeba furt předsvakávám datová pole i v tréninku a je to super, že to můžete udělat z hodinek a nemusíte to posílat vlastně z aplikace do hodinek. Takže rozhodně bych to vážně doporučil všem začátečníkům, kteří začínají s chytrýma hodinkama a chtějí vědět vlastně o co go. Vlastně bych to zase nazval takové naše oblíbené pojmenování, že je to taková ideální vstupní brána do světa smartwatchů, protože, jak už jsem říkal, zjistíte, co vám vyhovuje, co vám nevyhovuje a pak budete přesně vědět, jestli chcete zainvestovat do něčeho lepšího, anebo jestli chcete zůstat u něčeho takového, protože vám to vyhovuje a nepotřebujete nic víc. Pokud chcete znát nějaké alternativy k tomuto modelu, tak se rozhodně vybízí chytré náramky, protože cenově jsou dost blízko a pokud třeba chcete něco lehce kompaktnějšího, co vám třeba nebude tak vadit na ruce, pokud jste citlivka, tak rozhodně se vybízí potom Xiaomi Mi Smart Band 6, který jsme teď dokonce recenzovali a máme na ně i článek, takže rozhodně mrkněte dolů do popisku a to stejné se týká také Amazfit Band 5, na které se taky brzy potom chystáme.
No a kdybyste chtěli vážně nějaké hodinky o trošičku lepší, tak můžete koupit Xiaomi Mi Watch, které jsou takové sportovněji zlazené hodinky a mají už i GPSku, a také GPSkové Mi Watch Lite, které jsou velice podobně cenově a teda postrádají pulzní oximetr, ale za to mají GPSku, takže to je asi vše k alternativám. Máš něco? Já jsem zapomněl ještě dodat, že teda ty chytré náramky, které jsem já zmínil, což byl Mi Band 5 a Mi Smart Band 6, pardon, to byla šestka, a Amazfit Band 5, tak mají také pulzní oximetr, takže pokud je třeba pulzní oximetr něco, co vyloženě chcete, tak potom tyto chytré náramky to také nabízí. Tak, z naší strany už je to všechno, takže pokud se vám toto video líbilo, tak budeme moc rádi za jakoukoliv formu podpory, ať je to like, komentář, odběr, popřípadě potom zvoniček, který vás upozorní na jakékoliv nové video. Samozřejmě potom Amazfit BPU najdete dole v popisku, kde máte odkaz jak na psaný článek, tak také na samotné Amazfit BPU, pokud byste si je třeba chtěli pořídit. Nicméně to už z naší strany všechno, takže se mějte hezky a čau čau. Mějte se hezky, sportujte a nezapomeňte, ten správný čas je teď.